Ahoj, tady je Lucina Lopeština. To jsem já. Já jsem Radim Gajduš. A všichni mě nemají rádi. A proč ne? A proč mě nemáš nikdo rád? Protože jsi nebyl. Nejsem, ty seš. A ty jsi velká pí. Ale nech to! Nebo přijde segra. Pomoc! Ježišmarja, ona je blbá úplně. Už se s něho nebudu bavit. Tak se mnou nebavná. Ty krávo jedna. Nejsem žádná kráva. Já jsem klubogo. Tak sorry, ale já musím končit. Zdar!